Ahoj všichni, nedávno jsem byl pozván na skautskou akci, kde jsem mluvil o statistikách a grafech v 21. století a proč je důležité rozumět světu okolo nás. Nicméně, co bylo strašně zajímavé na té akci, byl formát, ve kterém se odehrával. Všichni jsme měli možnost udělat 25 slajdů. Každý slide ale musel trvat přesně 20 sekund. To znamená, každý řečník měl 8 minut a 20 sekund na svoji prezentaci a nemohl jakýmkoliv způsobem ovlivňovat to, jak rychle se překlikávají různé slajdy. Takže v průběhu téhle prezentace si možná budete říkat, že mluvím až moc rychle nebo některé věci nestíhám. To je naprosto v pořádku, to bylo v rámci téhle, tohle z toho festivalu a naopak zapotřebí. Takže užijte si těch informací, které dostanete, nebo těch pár informací, dávejte like a odběr a pokud byste chtěli, aby přišel na váš festival, vaši akci, četokoli podobného, napište mi mail, který máte v podpisku tohoto videa. Užijte si video. Čau! Ahoj, já jsem Tim, je mi 23 let, vystudoval jsem politologii a můj největší úspěch v životě je, že mám kontakt na mikíře. Takže pokud se potkáme, díky, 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 mě dlouho to trvalo, ale dal jsem to, takže pokud se budeme kecat na tom aftertalku, nebo jak se to jmenuje, tak nejpříjemnější člověk dostane ode mě kontakt na něj. A pokud by vás zajímalo, proč mám na sobě kšiltovku, tak to je proto, že plešatím, takže potřebuji zakrýt svoji ostudnou plešku. A dneska, kromě všech těchto blbých keců, tak jsem si pro vás připravil několik grafů a statistických prezentací ohledně toho, jak funguje svět okolo nás. Doufám, že vás to možná trošku namotivuje dělat něco a... a jo, na to. Tak, první graf, který mám tady pro vás, je vztah mezi geneticky modifikovanými rostlinami v Minnesotě a to, jak často piráti útočí na nějaké lodě. Všimněte si, že to poměrně dost souvisí. A čím to asi bude? Tím, že piráti víc budou jíst geneticky modifikovaných rostlin? No, ne tak úplně. Jedná se o to, že korelace není kauzalita. To znamená, jenom proto, že to vypadá, že nějaké věci spolu souvisí, tak to neznamená, že jedna věc způsobuje druhou, jo? Kauzalita je například to, že když já vykouřím krabičku cigaret, tak chcípnu, jo? Nebo, nebo nechcípnu, ale budou mít horší plíce. A mnohdy, když pozorujeme svět okolo nás, tak věci se můžou zdát související, ale právě se jedná pouze o korelaci. Třeba tenhle graf. Co si myslíte vy? Vztah mezi uh, tím, kolik se sní zmrzliny a kolik žraloků útočí na lidi. Je to korelace nebo kauzalita? Korelace, ano. To není tak, že já čím víc budu žrát zmrzliny, tak tím víc žraloků bude zabíjet lidi. Je to tím, že je léto, jo? Co tenhle obrázek? Je tohle korelace nebo kauzalita? Kauzalita, ano, když se zabiju, tohle není vtipný mimochodem, tak tím bude mít sebe Přesně tak, je to jako jasný. Prostě dvě věci poměrně jasně můžou fungovat ve světě. No jo, jenže některé grafy a některé analýzy jsou poměrně komplikované, jako například tento graf. Tady můžete vidět vztah mezi kriminalitou a množstvím potratů, které jsou ve společnosti. Jo, jakože čím víc prostě státy mají potratů, tak tím víc potom, nebo tím méně kriminality. Je to korelace nebo kauzalita? Neslyšel jsem, takže já to odpovím. Je to kauzalita a je na to poměrně dost výzkumu, který ukazuje, že když v Americe v roce 1973 byly povoleny potraty ústavním soudem, nebo respektive bylo ústavní právo na potraty, tak se snížila kriminalita, protože černé chudé matky mohly častěji mít potraty, dovolit si prostě neporodit si dítě do chudého prostředí a z té chudoby nevzrůstali lidé, kteří potom v Chicagu nebo v dalších oblastech byli kriminálníci. Tyhle ty věci jsou poměrně zajímavý, komplikovaný, ale jiný data můžou být fakt nebezpečný. Po, nevím, jestli znáte tuhle stránku, doufám, že ne. Tohle je Ashley Madison. Je to stránka nebo seznamka pro lidi, kteří chtějí podvádět na svých partnerech. Bylo to poměrně známý ještě v minulém desetiletí a lidi se sem hlásili, aby mohli něco jako přes Tinder, ale anonymně mít sex s některými lidmi. Co se ale potom stalo, je, že někdy, několik hackerů napadlo tuhle stránku a zjistili data, kolik lidí přesně bylo na té stránce. Valná většina, 20, myslím, že to je milionů asi. Jo, a tak byli muži a pouze 1,4 tisíc byly ženy. Co se ale stalo, jelikož ty data byly zveřejněné, tak se poměrně dost lidí zabilo, protože se styděli A kdyby věděli, jaký množství lidí byly ženy nebo muži na té na na statistice nebo na té na stránce, tak by tam ani vůbec nikdy nebyli. Co jsem chtěl tím ukázat, je, že rozumně statistice a číslům je důležitý nejen pro váš osobní život, ale i pro politiku, kterou můžeme dělat. A tomu se budu věnovat ve zbytku téhle prezentace. První téma, který to mám, je moje oblíbený. Drogy. To budu mimochodem dělat dneska večer tady v Ostravě. A které drogy jsou nebezpečné? Často, když se řekne, který. A oh, vidím, že tady není A který drogy jsou nebezpečné? Často se řekne heráček, piko a tak dále a ča... tak dále, ale, zapomínáme na to, že statistické měření drog je poměrně komplikované, respektive návykových látek. A podle tohoto grafu můžete vidět, že tamhle nahoře, v napravo, je alkohol. To znamená, že alkohol podle tohoto grafu a výpočtu je podobně nebezpečný jako heroin a naopak věci jako MDMA, jo, prostě extáze, ketamin a mnoho dalších prostě látek, tak je poměrně bezpečnějších. Tamhle nalevo byla marihuana, jo. A tohle ukazuje několik zajímavých faktorů. Za prvé pro váš osobní život, já nikoho nenabádám, abyste brali drogy. Ale pokud si myslíte, že pokud neberete herák, tak jste v pohodě, ale potom pijete chlast. <coughs> tak, druhá věc, která je spojená s drogami, je taktéž válka proti drogám, která statisticky též moc nefunguje. Za chviličku uvidíte proč. Tohle to je graf, který ukazuje dole červenou čarou, kolik procent americké populace je závislých na drogách. Tou fialovou čarou je zvýrazněný to, jak stoupá v Americe množství peněz, který odvádějí na válku proti drogám. To znamená policie, hlídání hraní, zavírání lidí, rozšiřování věznic, všechno tohle. Ukazovalo, my mohli jsme vidět, že to moc nepomáhalo a to procento neklesalo. To samé u zbraní. Čím víc zbraní, tím méně mrtvých dětí, tohle je co? Korelace nebo kauzalita. A já si přiznám, když jsem dělal tuhle prezentaci, mimochodem asi tak čtyři hodiny dozadu, se omlouvám se organizátorům, tak jsem ani nezjistil, jestli to je korelace nebo kauzalita. Některé ty grafy prostě jsou komplikované. Některé otázky nemůžeme jen tak zjistit. Po střelbě na filozofické fakultě například koloval tenhle ten graf nebo tyhle ty data, který ukazují, že množství vražd klesají v zemích nebo v oblastech, kde přichází legislativa, která omezuje množství zbraní nebo střelných zbraní ve společnosti. Teď otázka je, je tohle náhoda, anebo když to uděláme v České republice, tak se to zmenší. Já nevím. A problém je, že v celém tomhle moře statistik a všech možných prezentací, které tu mám pro vás, tak je dost statistických chyb. Všimnete si, co je špatně na tomhle grafu, který ukazuje, že na Floridě po zákazu zbraní klesla sebevraždy. Jakože vraždy. Nalevo je ta osa prohozená, nula je nahoře a tisícovka je dole. Jo? Je strašně jednoduchý se splést ve věcech, který máte u těch dat. Mimochodem, sorry, že nestíhám ty grafy. Tak, tu nám máme Danny Kruger efekt. Já vůbec, vůbec nic nestíhám, takže tohle můžeme klidně přeskočit. Já, vám zatím... Já to fakt nestíhám vysvětlit, protože ono za chvíličku skončí na další efekt. Sakra. Ty jak to... Co jste pro boha vymysleli za debilní formát? Tak, um, takhle vypadá Danny Kruger efekt. Já Hele, víte co, já vám zatím řeknu něco hezkého. Uh, uh, jsem tady poprvé v Ostravě, máte velmi příjemný tady prostředí. Uh, ten další slide nenavazuje na Dunning Kruger efekt, takže je úplně jedno, že to přeskočím. A jo, tak se trošku odmlčíme, no, to je v pohodě. Tak, teď konc, pojďme se pobavit o dobrých statistikách. Já jsem vám ukazoval několik špatných nebo komplikovaných, ale co je poměrně zajímavé, je, že ve statistice můžeme dělat poměrně dost grafů a analýz, který jsou dobrý. Jo? Na spodku máte osobní zkušenosti, to jsou špatné statistiky. Pak máte studie, experimenty a nahoře jsou metastudie. To je, když nějaký profesor přijde a schrne všechny data, všechny dostupné studie, aby mohl něco takového ukázat. Například existuje metastudie, která zkoumá to, jaký má dopad to, když, adoptují, když homosexuální páry adoptují děti ve srovnání s heterosexuálními páry. A ono se o tom často devede debata. Pomáhá to, nebo to škodí? A když se koukneme na jednu z nejlíp propracovaných metastudií ve světě, tak z toho vidíme, že to naopak pomáhá. Jo? To samé můžeme pozorovat na klimatických změnách. Často se debatuje o tom, jestli teda klimatické změny jsou, do jak velké míry, jestli reálně jsou způsobeny lidma nebo ne, ale ten statistický výzkum ukazuje, že poměrně jo, no. A čím víc tím grafům rozumíme, tak tím více zároveň uvědomujeme, jak jsme v prdeli, ale zároveň můžeme se z toho nějakým způsobem poučit. To samé může být i například, jakým způsobem můžeme pomocí grafů a statistik zvýrazňovat nebo respektive chápat některým problémům ve společnosti. Například nerovnost. Nalevo je rok 1975 a rozdělení společnosti podle jakoby income brackets, nevím, jak to překládá. A potom napravo máte to, co se děje momentálně teď. Množství lidí, kteří jsou bohatší, stoupá a mají mnohem větší množství peněz. Ale nebojte se, to, že tu máme smutné statistiky ohledně drog, zbraní a všeho možného, neznamená, že svět se zhoršuje. Naopak, data nám ukazují, že se máme všichni krásnějc, demokracie stoupá, chudoba klesá a tohle všechno je způsobené tím, že jako společnost rosteme, vzděláváme se a rozumíme světu okolo nás. No a proč jsem o tom vůbec mluvil? Mluvil jsem o tom, protože mě o tom teda poprosili organizátoři, to je hlavní důvod. Ale druhý je, že čím víc my rozumíme těmto faktům, tak tím víc můžeme směřovat nějakou naši společnost dopředu a rozhodnout se, jestli chceme za 100 let žít v nějaké utopii či dystopii. Tohle všechno je pouze a jenom na nás. <těk> <těk> tak, Tohle je to, prosím vás, je můj YouTube kanál. Já vás poprosím, jestli byste mohli vzít telefon, na si QR kód, nebo mi prostě jako odebírat. Dělám strašně moc random věcí, jak jste si možná všimli, mám takový maličký ADHD a trošku jakože špetku autismu, takže mě hrozně baví tohle všechno dělat pro vás. Pokud by vás zajímaly debaty, diskuze a argumenty, tak mě prostě odebírejte. Jsem velký kamarád s Mikýřem, jo, to je všechno. Dík.